šā Batmana varētu šeit nav. Dodge Challenger, mám rád Ameriku. Bojím se hmyzu. Lež má krátký nohy. Já bych se asi nevracel, já jsem spokojený tak, jak to všechno je, jak bylo. Červený kříž, jo, znak těch nemocnic. Z Hrájcky asi, když jsem poprvé nastoupil v zámořské juniorce a přišlo vlastně přes, nevím, kolik to bylo tenkrát, 9000 lidí, tak to bylo takový. A jako fanoušek asi, když Plzeň vyhrál titul. Tak asi, jako když je to tutový gól, nějaká lapačka do prázdnin nebo něco takového. Londýna. Ovečky. Ani jeden, Pavel Horváth. Svíčková. Katy Perry asi.